66 jsem byl první praktikant, 67 druhý praktikant a rok 68 začal scouting. Do té doby scouting pro mě byla skautská dýka, kterou jsem měl po tatínkovi, a opasek. A ten jsem nenosil, ten tam jako relikvie občas. A dva dopisy, kde bylo napsáno bratr Josef Zajíc, tak jsme se tatínkovi smáli, že mu tam říkají bratr. Jako to. Ale jinak, v tom roce 68 na začátku ten scouting měl opravdu jako hodně rychlej start. V lednu se sešli na pohřbu Slávy Řeháka a v březnu už byl založený Junák. To bylo tím, že ten režim se tam strašně rychle rozkládal díky prostě Dubčekovi a tomu jeho vedení. A moje sestra starší o rok právě, ta hned opravdu někdy v dubnu u nás v Krči na Havrovce, tam, co jsme bydleli, tak tehdejší pater Kabát, on byl takový jako pokrokovej, tak pro ní to rozstání v tom roce 68 bylo úžasný, on ty tři roky úplně rozkvet, tak tam hned začal zakládat oddíl skautský. A vzniklo středisko Maják, dneska existuje, pražský středisko Maják, který pak bylo největší středisko v Praze. Dneska už není, dneska je jiný, naše středisko. A ta moje sestra Iva byla strašně nadšená prostě a hned do toho a pojď taky. A já jsem říkal, hele, hráli jsme každý den fotbal na hřišti, na té střední škole, hráli jsme divadlo, měl jsem kamarády, tam prostě tak mě přišlo, že celkem, proč já bych tam ještě chodil. A přišlo mi to, že to je trochu moda a kdo ví co. No jenomže potom přišli Sověti a situace se radikálně změnila a kluk, který měl v tom přátelském oddíle, do kterého ta Iva chodila, vést vlčata, se prostě nevrátil. Tehdy řada i z toho střediska, z toho oddílu tými starší sestry, polovina vedoucích odjela do Švýcarska, už tam zůstali. To byli lidi, kteří pamatovali 50. léta, kteří byli zavřený. Vůdkyně jejich oddílu, to byla ta dívčina, která je na té jedné koruně právě známá, že jo, ta prostě odjela. Takže najednou oni potřebovali někoho, kdo by vedl vlčata a to byla úplně jiná situace teda. Tak to už nezáleželo na tom, jestli se mě moc chce nebo nechce, ale tady byla prostě potřeba. Mě přemlouvali, tak jsem teda řekl, že oni říkali aspoň 3 měsíce. Tak to byl rok 69, listopad, 60, září 69. Tak v září 69 jsem na 3 měsíce nastoupil k Junáku. Takže to bylo moje setkání. Nic moc jsem o tom nevěděl. Jenom to, že tam mají 3 vlčata. A že potřebuje někoho, kdo by je ved. A z těch 2 předchozích zkušeností jsem věděl, že celkem jako s dětma to umím. A jaké byly teda ty začátky ve vedení? No začátky ve vedení byly hezký taky. I to se vám může stát. Tak nejprv tam byla domluvena nějaká schůzka a já jsem tam teda přišel a vy neznáte, jak to vypadá v Krči na Havrovce, ale to je, tam je dřevěná kaple, úžasná, z mýho hlediska, furt nejlepší kostel, který znám na světě. Typická pro mě dřevěná františkánská kaple. A kolem toho je zahrada, to je úžasný. V Praze málo kdy vyjdete z kostela a jste na zahradě. A ty lidi se tam můžou bavit, ne se rozprchnout. A je tam taky takový malý domeček, teď už je tam i velký sál, výborný, ale takový malý domeček a v tom byla ta klubovna. No a přijdu a tam byly zamčené dveře. Teda ne v té klubovně, ale přímo v tom plotu, který na tu zahradu. Jsem čekal, jsem říkal, to je divný, troubové asi zamknuli, neví, že přijdou. Tak jsem se rozhodl přelézt ten plot, roztrhl jsem si kalhoty a oni tam nebyli navíc. No tak to byl start mýho vedení. Tak potom se to domluvilo znova, že už tak jsem tam přišel, už branka byla otevřená, byla otevřený i domeček. Jsem čekal a oni říkali, no tak ty přijdou ty vlčata. Přiběhl jeden kluk, takový divný. Pak přiběhl druhý, vůbec mě nepozdravil nic a to bylo všechno.
dvě vlčata. Potom ještě přišel tehdejší varhaník Vlasák a říkal, tak já ti sem dám ještě jednoho. A přivedl svého pašíka, takový jako trochu trouba, ale jinak, no tak to byly tři vlčata, ale hned ten druhý, co přiběhl, mi řekl, ale já sem nebudu chodit, já znám Robina jinýho a ten je daleko lepší než ty a bylo. Tak to jsem odstartoval takhle, no ale jsem si řekl dobře, tak ten třetí to byl Mišutka, to byl takový troubelínek z první třídy, strašně hodnej kluk, prostě co boh to popletl, ale měl hezkou hodnou maminku, tak jsem si řekl, to není možný jako tady zabalit. Tak jsem je vedl. No a před Vánoci byl nábor. A na ten nábor přišli i lidi, kteří normálně do toho kostela nechodili. A výsledkem toho náboru byly dvě zásadní věci. Za A, dostal jsem od této maminky knížku Masaryka TGM, hovory z TGM od Karla Čapka, která pro můj další vývoj byla úplně zásadní. A získali jsme dalších asi 6 nebo 7. Takže když tam skutečně ten odešel, prostě, tak do roku 1969 jsme startovali s 9 klukama. A s těma jsme taky jeli na tábor. Tak ten rok prošel docela jako dobře. Už jsem získal tak jako, co si ten scouting myslí o výchově, celkem mi to přišlo, že to je rozumný. V přírodě jsem neměl moc zvláštní vztah, já jsem byl typický městský dítě. Jako byl jsem na zahrádce v Plzni, ale jinak, jako, že příroda, že to je ten hlavní terén, to jsem si tak jako úplně nemyslel. Ale říkal jsem si, důležitý je, ano, ty kluci teď jsou ve strašně blbým období, tady přijdou zase těžký časy, to bylo jasný, že po té okupaci už to bude hodně těžký a budou potřebovat někoho, kdo jim bude pomáhat. Tak to bylo tohle. No a jeli jsme na první náš tábor, Mikulášovice, rok 1969, to místo jsme pojmenovali Komáří údolí. Kdybyste chtěli vědět, jak má vypadat tábořiště, který je totálně nevhodný, tak vám popíšu Komáří údolí. V Komářím údolí protékal potok, který měl tu skvělou vlastnost, že kdykoliv jste měli jakoukoliv záděrku nebo něco a umyli jste se v něm, tak se vám to určitě zanítilo. Takže když já jsem potom odjížděl na lesní školu následně, tak jsem měl na každý ruce řadu boláků, dokonce něco v obličeji, no hrozný. Prostě, tak to bylo první. Druhá věc, nebyla tam jediná rovná plocha. A jak tušíte další, byly tam bažiny poblíž. Ale v těch bažinách jsme se neutápěli my, ale tam se rodili spousta, nejen komárů, ale něčeho daleko horšího. Pokud znáte takový ty dibličky, malinkatý, mušničky, no, ona vám leze po ruce, vy plásnete, ona leze furt dál. Jo. Já jsem tam přijel, protože já jsem skládal tehdy právě přijímačí zkoušky v tom roce 69, tak jsem tam přijel o 3 dny pozdějc, a jde proti mě nějaký Číňan. A já říkám, to je? Jo, to je Pája. To byl můj rádce, který mi pomáhal, ale on byl tak poštípaný, že prostě jenom to je takhle ten trpěl zvlášť jako tím. No tak to byla třetí věc. Čtvrtá, další skvělá byla, my jsme na tom táboře měli poměrně dost hlad jako. My jsme byli taková ta jako střední vrstva, ty mladší vedoucí. Já jsem byl jako, tehdy jako oddílový rádce, který má na starosti vlčata. A dva starý vedoucí, no, mladší než já, ale prostě tak jako kolem 50 let. Charlie a Olda Kratochvíl. No tak ty, to byli jako machři, ty prostě zažili scouting ještě v roce 47, 48, takže jo. No a měli jsme to vidět. Tak oni naplánovali stravu, domluvili samozřejmě s vozejčkem, kluci, že každý jeden pojedou. No uběhl týden, říkali jsme, no háj, furt máme hlad nějak to. No ale to nebylo všechno. Za ten týden jsme projedli polovinu peněz, který jsme měli vůbec na stravu. A to byl 3 nedělní tábor, neznáte. No
Čili nejen, že jsme měli furt hlad, ale ještě jsme projedli víc, než kolik jsme měli, no protože samozřejmě vedoucí v obchodě už byl tehdy kapitalistický vykuk, i když to byl socialistický obchod, a jak tam ty kluci přijeli, řekli, tak sardinky, olejovky, jo, jo, dám, no dali jim, ne ty normální za tehdy 3 koruny, a dali jim za 20 korun. No a prostě on je takhle, pokaždé jim to namastil, no a ještě tam byli jsme, pamatuju si jenom, že jsme měli hovězí na víně třeba na táboře. No kdo si dělá hovězí na víně na táboře? No prostě, tohleto, čili tenhle ten tábor byl dokonalou přípravou k tomu, aby buď člověk vydržel všechno, nebo aby to zabalil. Jo, takže ano, měl jsem tam 9 kluků, docela jsme to, tohleto přežili, ale celkový průběh tábora průšvih jak dělo. My jsme aspoň jako ti mladší vedoucí vymohli, když jsme tohleto zjistili, že každý má nárok na chleba s dechtem. To znamená, koupili se velký plechovky švestkových povidel a prostě chleba s dechtem. A zejména to bylo lákavý na nočních službách, to prostě každý, kdo potřeboval, tak měl dostatek chleba s dechtem. Tak to byl začátek. A potom přišla lesní škola na Červeném Hrádku, která poměrně významně rozhodla o tom, že jsem tady. Protože byla to lesní škola druhá, předtím byla lesní škola, kterou vedl Lon, a po ní byla lesní škola, kterou vedl Číl, Karel Skála, manžel Rakši. Rakši, jedna z nejkrásnějších vůbec osobností českého skautingu. I Karel Skála, ale Karel Skála byl přece jenom, to byl voják, ale Rakša byla prostě zlatá. A na té lesní škole jsem zažil něco, co rozhodlo. Řeknu, tam se taky plnila tři orlí péra, víte, hladovka, mlčení, samota. A plnil to tam taky Redy. Redy mu tehdy bylo tak 28 let, jako zálesák, úplně, když si představíte, jako takový, i ten Olče Drhent vůči němu, jak Pierre Lex Barker, jak z těch Vinetuovek, tak je mě málo. To byl fakt jako chlap úžasný. Vousiska, vlasy, sekeru měl, s kterou uměl úžasné věci dělat, kytaru, na kterou uměl nejen perfektně hrát, ale na tu kytaru dokázal i zahrát jako bubínky. Prostě bylo to úplně jako když to, no prostě tohle a celkově jako jsme ho obdivovali. No a tenhle ten Redy to taky plnil. Už měl za sebou hladovku, mlčení, který bývá jinak nejzáludnější, a samotu. To se vždycky začínalo se v 19 hodin a končilo to 19 hodin příštího dne. No a je 18.30 toho následujícího dne a vidíme, Redy přichází do tábora. Říkáme, Redy, co blázníš? Ty jsi ještě 2,5 hodiny si měl být na samotce. Teď celý jsi to podělal. Říká, ne, mě tam v lese nahoře potkala nějaká babka. Jsem řekl, aha, tak tohle je scouting. To je scouting pro chlapy. A to rozhodlo. Jo. On věděl, že už nebude nikdy mít v životě šanci ty tři orlí péra složit. Kdyby prostě se tvářil, že ho žádná babka neviděla, tak měl tři orlí péra hotový. A on přesto prostě přišel a tohle to udělal. Takže to byl v těchto dvou směrech start mého vedení a života. Strašný průšvih na táboře v Mikulášovicích a setkání se skutečným skautem na lesní škole na Červeném Hrádku v roce 69. To se ale bavíme o začátku 70. let nebo roku 69, to znamená, že už tady byla normalizace a skauting nebyl úplně tak podporovaný. No v roce 69 ti řeknu to ještě dokonce, když to normalizace začíná rokem 71. Situace našeho tábora v roce 70, abyste si dovedli taky představit. V roce 70 jsme tábořili už nikoli v Komářím údolí. Tábořili jsme na Zlatým potoce v Anenském údolí u Kašperských hor. Daleko lepší tábořiště. Mělo jen jednu vadu. Bylo
v chráněné oblasti. No ale to jsme nevěděli. My teda v chráněné oblasti, takže tentokrát nikoliv, že tam přijedu já pozdě, ale byl jsem naopak šéfem stavěcí skupiny v roce 69, už mi teda bylo 18 let a měl jsem na starosti stavbu tábora. Stavíme tábor, druhý, třetí den, najednou do tábořiště vjede gazík a v něm policajti. Kdo je tady šéfem? Říkal já. Do zítřka to tady zbalíte, na Anině 30 km odsud je veřejný tábořiště, tady nemáte co dělat. Šlup a odejel. Tak to byl start a teď neměl jsem mobil samozřejmě, ani nikdo jiný neměl mobil. No ale tak jsem šel do Kašperských hor a volal jsem našeho vedoucího. Co se stalo? On říkal, aha, no jo, počkej, tak já to zařídím. Druhý den přijel gazík, vyskočil z něj policajt, řekl, je to v pořádku. Náš vedoucí se spojil s předsedou okresního výboru KSČ v příslušném místě a bylo rozhodnuto. Protože v letech 68 až 70 byl Junák hlavní státní podporovanou organizací Dubčekovým vedením. To je třeba si říct naprosto jasně. Taky měl asi 80 zaměstnanců na ústředí. Bez problému. Potřebovali jsme kroje, do dvou měsíců byli levný, všechno bez problému. Po roce 90 to trvalo 12 let, než kapitalismus byl schopen. Jo? Takže ano, až do roku 70, už samozřejmě začalo to v roce 68. Už s ním v roce 68 rozhodl, že nesmí být křesťanský oddíl, takzvaný homogenní, že nesmí být duchovní rada, že nesmí být kmen dospělých. V roce 69 už ty ústřední orgány přijímaly strašné rozhodnutí ve snaze to zachránit. Na té lesní škole v roce 69 jsem zažil, tam přijel táta Pleiner, náčelník, který měl takovou autoritu, jakou z mýho hlediska nikdo po roce 90 jako tady neměl mezi skautama. Tam přijel a teď se snažil jako vysvětlovat, co oni to dělají. Byli někteří bratři, kteří se do něj pustili nesmírně tvrdě. Že to je zrada skautingu a co si takovýho. Jo? Odejel schlíple vlastně. Takže, no a rok 70, tak to už jsme věděli, že je to poslední tábor, ale prostě ještě fungovaly některé kontakty. Takže rok 70 do poloviny ještě, jo, a věděli jsme, končíme. Samozřejmě vznikla zásadní věc, co dál. Takže co přišlo v období normalizace? Působil jsi mezi skauty. No, v období normalizace, tak já jsem měl jednak škraloup z toho, že jsem se angažoval i v tom studentském vedení. Současně jsem byl aktivní katolík, takže a krom toho skaut. Tak to samozřejmě byly samý takový dobrý předpoklady, ale podstatný bylo, studoval jsem na Matfizu, teda Matfiz byl i po dobu normalizace jedna z nejlepších vysokých škol, tam skutečně bylo obdivuhodné, co vlastně ti učitelé dokázali udělat. Tak, já jsem, tak jako všichni vedoucí, všichni jsme stáli před otázkou, co budeme dál dělat. Existovalo základní rozhodnutí a doporučení a směrnice vedení Junáka. To znělo, vstupte do pioníra, do nově vytvořeného pioníra. Je třeba říct, že i v tom roce 68 ten původní pionýr zanikl, vznikl nový pionýr, který vedl Oldřich Krištofek, to byl básník známý, který ho potom ty estébáci utrápili v 70. letech. Tenhle ten nový pionýr byl zrušený stejně jako ten scouting, stejně jako Junák, a vznikla nová organizace PO, Pionýrská organizace Socialistického svazu mládeže. A do toho byla teda směrnice, musíte vstoupit. Tak a teď tady máte, tehdy už na tom táboře v Kašperských horách jsme měli 24 vlčat, 24, už úplně úžasný, smečka, jako když vyšije nejlepší počet. A teď šlo o to, co s nima, protože oni tak před tebou stojí a říkají, tak Edy, tak pokračujeme, a ty jim řekneš, nejde to. A teď vykládejte těm 8, 9, 10 letým klukům, proč to nejde vlastně.
Takže to je strašně těžký. Já jsem věděl, že do P88 nemůžu. To prostě pro mě jako pro katolíka bylo úplně vyloučený. V tom jsem měl výhodu. Nemusel jsem prostě řešit, jestli jo nebo ne, já jsem věděl, že ne. Pro mě to rozhodlo moje křesťanské přesvědčení, jednoznačně. Tak, a teď jsem teda napsal rodičům, že bohužel vzhledem k politické situaci prostě nemůžeme pokračovat, že Junák je rozpuštěný a že já nemůžu vstoupit z důvodů, které teda jsou jim asi jasný, protože oni mě znali dobře, tak, že nemůžeme pokračovat. A tím to pro mě zhaslo. Bylo to strašidelné, protože ty kluci zůstali v luftě, ale tak. Jenomže za 2 měsíce za mnou přišel jeden z těch rádců, tam už jsem měl 4 rádce, protože ta smečka měla 4 šestky, říkal, hele, já mám strejdu tady a on je vedoucí oddílu košíkový v té Sokol Krč, tady, a oni tam mají taky turistický odbor a oni by docela měli zájem, kdyby jsme tam přišli. Já jsem říkal, hele, dobře, tam jsem teda, jakýsi bratr Horák je šéf toho odboru, tak jsem za něj šel, no to byl starý pán, možná starší než já ještě, nebo takhle prostě takový stařík. A on říkal, jo, tak my tady žádný děti nemáme, ale když docela bych jako měl zájem. Tak jsem říkal, tak to je jiná. Tak jsem z těch 24 vybral 12, kde jsem si říkal, tak rodiče tady těch dětí budou i do budoucna spolehliví a jsou to perspektivní kluci. No a s nima jsme od 1. ledna roku 1971 startovali jako odbor turistiky, to je Sokol Praha Krč. A v červenci roku 1971 už jsme tábořili v Nedrahovicích jako tábor, to je Sokol Praha Krč. Úžasný bylo tehdy, že můj kamarád z toho majáku, Janek Janoušek, protože já jsem samozřejmě sám vec oddíl nechtěl a tábor tím míň, představte si to, jakože mě bylo 20 let ve 3. ročníku vysoké školy, nechtěl jsem teda vec sám tábor, ale a teď Olda, která to chvíli říkala, jo, pomůžu ti, počkej, ještě ne, ale tábor, jasně. A ty mi rád, co by říkali, no jasně, teď ne, ale na tábor přijedu. No, tak máte vidět, tak přijel jsem na tábor, domluvený s tím, že oni tam přijedou, a teď jsem tam přivezl ty krajinky a prostě s nákladňákem a věci a čekal jsem, až oni přijdou a že to, no a koukám a 2-3 hodiny a furt nikdo nic a nepřijel nikdo. Jo. Naštěstí mi tam pak přijel pomoct jiný kamarád, někteří, kteří navštěvovali seminář Elšo nebo byli na škole Elšo, to je dnešní Neptun, tak ten mi tam přišel pomoct, od té doby se tradovalo naše dlouholeté přátelství trvající do dneška. Tak, takže to byl náš první tábor. Na druhý tábor už jsme trošku si vyhodili z kopítka a kromě kluků, který jsme tam měli, tak my jsme prostě měli takové společenství tam kolem té Habrovky, mládeže, já jsem tam byl nejstarší, jsme řekli, dohaj, tak když máme už tábor postavený a máme tábořiště, tak tam pojedeme aspoň na 10 dnů i s tady těma. Tak to bylo bezvadný, další roky jsme tam jezdili takhle, pak se přidali i holky a což takového, ale současně tady ta skupina hold těch takzvaných juniorů, jak jsme jim říkali, přitáhla pozornost STB, protože přes patra moce, kterého oni vyšetřovali, prostě nás začali stíhat. Čili, abych to následující období přežili jsme, nejenom jsme přežili, začali jsme s 12 klukama, v roce 1990, na začátku roku, to byl největší odbor turistiky v Československu, v kterém byly klučičí oddíly, dívčí oddíly, koedukovaný oddíly.
všechny tam měly svoje místo, tam jsem si mohl ověřit, že všechno má nějaké svoje klady a nějaké svoje zápory. Takže na rozdíl od mnohých bratří a sester, který koedukace v 90. roce, tak jsem říkal, no taky to jde. U nás prostě některé oddíly jsou takový a může to mít nějaké výhody. A to byl základ potom dnes toho největšího střediska Blaník v České republice. Mm-hmm. Tak. Tak dostáváme se už pomalu k listopadu 1989. Ano. A já bych se chtěla zeptat, jak jsi vnímal ty události listopadu 89, případně jak jste je vnímali vy jako skauti? Kteří jste sice nebyli skauti jako navenek, ale určitě vnitřně jste o to skautské smýšlení úplně nepřišli. To doufám, že jsme úplně nepřišli. Že jo, oddílu, jako jsme byli my, bylo nakonec poměrně dost. Těch, kteří se zachránili v tom, zejména ve velkých městech. Ve velkých městech to byla po mým soudu jako nejlepší varianta. Existovala samozřejmě varianta to dělat jako téměř ilegálně, což po mým soudu šlo jako s rovinama nebo s dospělými, ale pro mě by to bylo s klukama a s dětma prostě jako nepřiměřený riziko. Samozřejmě řada oddílů vstoupila do toho pionýra. Někteří tam vstoupili a potom přešli. Například významná dívčí skupina začala, teda přišli do toho pionýra. Pokud znáte Minevakana, tak jeho manželka Lída, tam vlastně tehdy Lída Placha, ještě tam vstoupila s tím oddílem a v polovině 80. let tam začala hořet bude pod nohama a přešli k nám. Jo, a dneska jsou to Stateční srdce v Blaníku. Takže ty cesty byly různý. My jsme se, když se ptáš jako skauti, my jsme se, zejména v těch tomech jsme se znali. S těma pionýrama to nevím. Tak některý možná měli kontakt, my jako v Praze ne, měli jsme kontakt s některýma atomickýma oddílema, hlavně s Ostřížem, že jo, Tempol Hotka prostě pravidelně, ale jo, Kotva Bráník, další prostě, kde byl významný tom. Ale myslím si, že já, tak jako drtivá většina tehdejších obyvatel Československa, byla přesvědčena, že se nějaké svobody nedožijem. Byli takoví, kteří říkali, že věděli, že to, tak já jsem nevěděl, já jsem byl přesvědčený, že aspoň já, tehdy bylo 40 let v roce 90, že se to nedožiju. Že se možná postupně něco stane, tak jako v Polsku nebo v Maďarsku, kde ten úplně stupidní režim se do určitý míry trochu jako zmoudřel, ale ne, že se dožiju opravdu plný svobody, zejména plný svobody pro sebe jako pro křesťana. To jsem myslel, že se nedožiju. Nicméně, zhruba v polovině roku 85 se mi najednou ozval Lon nebo Špalík, jeden z tady těch dvou, že teda by rádi se mnou mluvili a pozvali mě na takovou schůzku, kde bylo několik lidí, s nich jsem znal jenom Lona a Špalíka. Špalík byl tehdy vedoucí jinýho tomu, ale o něm jsem věděl. Jo, Rysa třeba vedl tady. A on tam nastolil Lon otázku, kdyby se u nás obnovil skauting v Československu, tak jestli by se ten skauting měl založit tak, jako to bylo víceméně za první republiky, zvlášť byl katolický skauting a zvlášť byl ten svazový pro ty obyčejný. A nebo ne. Já jsem tam vehementně hájil, že rozhodně ne takhle, že pro budoucnost je strašně potřebný, aby křesťané a katolici zvlášť byli kvasem v těstě a ne, aby byli solí mimo to těsto, takže že je strašně důležitý, aby jsme byli společně s nima, že to bude cenný pro ně i pro nás. Nicméně byla to pro mě tehdy teoretická otázka. No ale, že se něco může začít dít, bylo trochu jasný od ledna roku 89. To byl Palachův týden a to skutečně bylo už několik akcí, vlastně ten celý týden. Bylo vidět, že i tady jsou prostě skupiny, nejen Charta, ale v druhé polovině 80. let to tady narůstalo, brontosauři a prostě ty ekologické aktivity,
bylo to víc, že by se přece jenom něco mohlo dít. A když jsme byli na táboře v roce 89 a tam jsme poslouchali, že se v Polsku předsedou vlády stal Mazowiecki. Tadeusz Mazowiecki byl jako významný představitel katolické inteligence v Polsku. Byl to vlastně takový myslitel té solidarity. To je tak, jako by se tehdy v Československu se stal předsedou vlády Václav Benda třeba. Jo? Ale ten Mazowiecki na rozdíl od Václava Bendy byl daleko schopnější politik. Takže Mazowiecki, a to jsme říkali, aha, tak to fakt už se něco děje. No a to bylo léto roku 89. No a potom už řada našich vedoucích, ne já jsem v té době byl hlavní redaktor ilegálního týmu pro katechezi československého, tak já jsem se jako nevystrkoval, kde jsem si říkal, tak tady mě můžou hned sebrat. Tak to jako není zrovna můj úkol. Ale ty naše vedoucí, byla řada z těch vedoucích už zapojených třeba do přípravy těch akcí, které byly potom k tomu 17. listopadu. Jo, na lékařské fakultě, na filozofické fakultě, na technice už byla řada, tak to jsem viděl, že se něco děje. Navíc my jsme pak měli jistý propojení s Chartou, protože můj zástupce tehdy, Petr Kříž, rychlonožka, si vzal Veroniku Němcovou, jedno z dětí manželů Němcových, takže to bylo, jsme měli vlastně kontakt přímo do jádra Charty, tak jsme věděli, že se něco děje, ale že je to opravdu tak zásadní zvrat, to mě bylo jasný až v pondělí roku 17, 18, 19, 20, 20. listopadu. 20. listopadu, já jsem pracoval tehdy ve výpočetním centru Vysoké školy ekonomické, jako, a tam bylo takový velký shromáždění hned, protože studenti vyhlásili stávku neomezenou a já jsem na tom tam vystupoval, jsem mi říkal, vidíte, vy jste na tom podobně jako my před těma 21 lety, protože tehdy byla taky studentská stávka v listopadu roku 68, tak teď je třeba do toho jít. Tak potom už to celkem bylo jasný, ale myslím si do prázdnin roku 89, že to pro drtivou většinu lidí, včetně mě, vůbec nevypadalo tak, že to bude až tak zásadní změna. Ostatně jenom, když se krátce poté dělal, to pro vás taky cený, dělal AJZA konečně, AJZA to byla první taková instituce, která dělala znova svobodný výzkum veřejného mínění, tak AJZA dělala výzkum v prosinci roku 89, co si lidi představujou, že by se tady mělo stát. Tak. 54% říkalo, no mělo by se to vrátit do toho pražského jara. To znamená, to byl komunistický režim, který nebyl teda takovej drsnej, ale byl to komunistický režim. Druhých asi 45% bylo, že by teda to mělo být něco přece jenom víc jako demokratického a jenom 3% chtěli kapitalismus. Jo, to je třeba si uvědomit. Velmi zajímavě o tom potom píše autor, Američan, sociolog, který se tím potom zabýval, napsal knížku Ukradená revoluce, na který je možno pochopit spoustu věcí, proč se třeba i u nás dneska dějou ty věci, které se dějou. Jo? Ale to, čili takto. Co se v české společnosti po sametové revoluci povedlo a co nikoli? Ty bláho. No tak samozřejmě do toho, co já teď řeknu, se i promítají mý určitý hodnotový priority. Do určité míry se podařilo vytvořit prostor a atmosféru pro generaci, jako jste vy, která opravdu už nemusí být poznamenaná tím permanentním strachem, který byl charakteristický pro to předchozí období.
Jo, když vám někdo by říkat, to předlistopadu to bylo strašný, tam nebyly pomeranče a když tady bylo banány, to bylo, a toaletní papíry nebyly, jsou všechno ptákoviny. Jako čas od času to taky nebylo. Ale já jsem tohleto nikdy nepokládal za problém. Nikdy. A to jsem připravoval 10-20 táborů. Jako. Jo, vždycky jsme měli všechno, co jsme potřebovali. Ale problém byl, že se tam permanentně lhalo v tom veřejném prostoru. Jo, všichni věděli, že to byla okupace. Protože dokonce v tom 21. srpnu prezident, vláda i předsednictvo komunistické strany vydalo prohlášení, že to je okupace. Dokonce, jo. No ale potom většina toho národa dospělá prostě musela souhlasit, pokud chtěla zastávat nějaký pozice, souhlasit, že to byla přátelská pomoc. Jo, a tenhle ta lež o té přátelské pomoci, to byla vlastně duchna nad tou společností celou dobu. Takže ta permanentní lež, jo, a už se vědělo, že to nefunguje a že takhle to nemůže být, ale furt jsme vlastně budovali vzkvětající společnost. Tak to byla... A druhá právě byl ten permanentní strach. No a prostě pro mě potom to, co jsem považoval za úplně nesmyslný, byl ten stupidní ateismus toho režimu. No, protože ten režim oloupil lidi vlastně o naději. Zejména z mýho hlediska sebrat lidem důvěru v to, že jsou věčné bytosti a že smrtí nekončí život, to je strašný zločin. Prostě. A to ten režim udělal. Obral spoustu, jo, když je někdo mladý a myslí si tak, že má před sebou věčnost tady na zemi, tak možná to tak nevadí, i když mě to od těch 17 by to vadilo stejně, kdybych neměl tenhle výhled. Ale prostě, když dneska vidíte ty starý lidi s vyhaslýma očima, který prostě před sebou nemají vůbec žádnou perspektivu. A co jim, jako může ten svět nabídnout? Nic, vůbec nic. Pokud ty lidi nevědí, že ta smrtně není konec, že před sebou mají něco vlastně daleko nádhernějšího, tak ten jejich život, ten je strašný. Jo? A to udělal ten režim. Jo? Čili to byla třetí věc, která mi přišla prostě úplně zrůdná. Ono navíc i mladému člověku sebrat důvěru v to, že božím spolupracovníkem, tak to si myslím, že je taky prostě strašný. Jo, to pro mě vždycky, to jsem u toho Masaryka našel. Proto byl ten Masaryk pro mě tak zásadní. Masaryk říká, jít za Ježíšem je mi všechno. To říká Masaryk, zapamatujte si. Jo, až někdo bude tvrdit, že Masaryk, co si. Jít za Ježíšem je mi všechno a jsme tady jako spolupracovníci na vinici páně. To je Masaryk. Jo? Takže a to pro mě bylo rozhodující. A to si myslím, že je důležitý pro každého člověka, aby věděl, že v tom světě, který je tak těžký, komplikovaný, co se nepovede, tak přesto tu prostě není sám. Nevisí to jenom na mě. Jo? Tak to jenom k tomu, co myslím, že se povedlo. Povedlo se aspoň to, že se ta duchna prostě odvalila. Jo? A že možná vám přijde nepředstavitelně, tak proč jste, tak jako se po tom roce 90 ty lidi na západě ptali, no a proč vy jste volili ty komunisty? Jo? Protože vůbec nechápali, že ten strach byl tak veliký a že oni měli páky. Už se nepopravovalo v podstatě v 70. 80. letech. Výjimečně. Umlátili Pavla Vonku třeba. Jo? Ale výjimečně. Ale samozřejmě ten, kdo měl děti, tak věděl, že stačí, aby se znelíbila, jeho děti prostě nebudou studovat. No a to samozřejmě tu dráhu rozhodne, že nebude nikdy v tom zaměstnání znamenat nic než toho nejpodřadnějšího člověka. Jo, čili oni měli páky. Tak to si myslím, že se povedlo, že tenhle ten strach všude přítomný přece jenom se ztratil. Už teď zase občas vidím v souvislosti s Babišem, že jsou lidi, kteří už zase prostě mají jako oči na vrch hlavy, ale přece jenom po tom roce 90 ten strašný strach, který svazoval tu společnost, tak padnul. Takže tohle to se povedlo. Povedly se některé věci, které souvisely se zahraničím. Skautům třeba stát se skutečně znova součástí toho velkého světového skautského hnutí, což mi přijde strašně cenný, zvlášť pro vaši generaci, že to prostě otevírá svět. Povedlo se díky Václavu Havlovi a tehdy i katolické církvi a i ostatním církvím narovnat částečně vztahy s Německem, se sudetskýma Němcema. Bylo to strašně nepopulární, česká veřejnost to nikdy neocenila, ale ve skutečnosti
česko-německá deklarace, která je velmi dobrá a vyvážená, v podstatě jasně určuje, co byla teda, kdo to začal sice, ale co byla vina německá, co byla vina česká. Prostě, aby se konečně aspoň trochu pojmenovalo to, že prostě obě dvě ty strany mají máslo na hlavě. Že to, co se tady dělo po té válce, že to bylo příšerný. Tak. Takže tohle se povedlo. Povedlo se určitě, a to je ale pro mě zrádný, vydávat úžasný množství úžasně skvělých knih. Takže jsem se stal závislákem na knihách a to je průšvih samozřejmě kromě času na peníze a na prostor. Ale to je pravda, já jsem měl před rokem 90 takovou trasu po antikvariátech a vždycky, když jsem jednu knížku nějakou někde koupil, nějakého Bubra nebo Chardena nebo něco takového, tak jsem byl celý blaženej. A teď najednou tyhle ty knihy prostě jsou v desítkách, stovkách. Každý měsíc vyjde něco dalšího, lepšího. No člověk to vůbec nestačí číst. Takže ano, tady ta literatura a odborný, vynikající odborný časopisy jsou. Jo, takže to je skvělá věc, další, která se povedla. No, povedlo se to, že ta církev a ty církve, třeba v té zdravotní oblasti nebo té charitativní oblasti, jsou nosný. No, teď vidíš už, vzpomínám těžce, aby mě, protože mě jenom naskakují ty věci, které se nepovedly. Jo, z mýho hlediska prostě ten politický vývoj byl ne úplně od počátku, ale nejpozději od voleb v roce 92 špatnej. Po mým soudu, už tehdy jsem to říkal, ale byl jsem hodně osamělej, Václav Klaus je člověk, který tu společnost zavedl na slepou cestu. On byl přesvědčen, že neviditelná ruka trhu je Bůh. A to samozřejmě tu společnost nesmírně poničilo. Jestliže dneska vidíte kolem sebe lidi prostě jako bez nadšení a co z takového, to je jeho vina. Babiš, no to je dítě jeho a Zemana z doby opoziční smlouvy. Jo? Čili prostě ten politický vývoj z mýho hlediska byl jako furt špatný. Samozřejmě začalo to například tím, že dva dny před volbama v roce 90, tehdy třeba Křesťansko-demokratická strana, nebo ta... To byla koalice, v které byli Lidovci a KDS a na Slovensku křesťansko-demokratické hnutí mělo preference 25%. No a dva dny před volbama Jan Ruml a Pavel Rychetský vystoupili, že tehdejší předseda Lidovců Josef Bartončík byl 17 let placený agent STB a výsledek byl z toho, že oni dostali 6% a od té doby ta strana v podstatě je slabá strana. Jo, ale to byl masivní zásah s tím, že všechny strany, včetně občanského fora, to tam mělo desítky takových lidí, ale vytáhli to jenom na toho Bartončíka. Jo? Takže od té doby prostě to bylo čím dál tím horší, občanský forum se rozpadlo, vyhrála to ta Klausova větev, z který je občanská demokratická strana, takže ten politický vývoj z mýho hlediska dobrý není. Jo, ale no, to jsem říkal, ty mezinárodní věci. Povedly se dvě zásadní věci, strategický, jsme členy NATO a jsme členy Evropské unie. Jo? Protože dneska jsou lidi, kteří to jako zpochybňují, to je úplná tupost. I ten Masaryk napsal knížku Budoucnost Evropy, a kde právě přemýšlí o tom, jak znova vytvořit vlastně v té Evropě tu novou federaci. Ano, Rakousko-Uhersko byl prostě projekt, který měl spoustu vat a nakonec zemřel sám spíš, než by ho někdo zničil. Masaryk odjížděl za války, ještě v roce 14 byl přesvědčený, že třeba není třeba to Rakousko úplně potopit, jo? Ale prostě pak už to bylo neudržitelné. Ale to, že ty středoevropské státy minimálně se potřebují spojit, aby odolávali tomu tlaku z východu a případně těm velkým společnostem ze západu, tak to bylo jasný, že Evropa, pokud nebude jistou do budoucna federací,
tak nemůže obstát proti Číně, proti velkým prostě hráčům světového biznisu. Jo? Čili tohle to jsou ještě dvě jako naprosto zásadní věci strategické, které se hodně povedly. Bohužel se nepovedly dneska už společensky, protože většina Čechů jako není nadšená z toho. Jo? Vidí jenom mouchy a myslí si, a kdo ví co a takhle. No. Z mýho hlediska se třeba moc nepovedlo i církvím, zejména katolický církvi, prostě ten start tady znova. Víc se šlo po obnově. Na začátku v tom roce 90 bylo, to dneska je neuvěřitelné, 55% lidí důvěřovalo katolický církvi. No dneska se to plácá furt mezi 22 a 25%. Jo? Ty záležitosti kolem těch restitucí, to byl strašný průšvih. Nakonec to taky dopadlo špatně ekonomicky. Ta, jak to dopadlo, to není ve prospěch církve. To je ve prospěch státu, ale církve ne. Takže tady to, o tom bych mohl říct víc, ale prostě tam si nemyslím, že se to moc povedlo. Spíš v zahraničí se povedly některé věci. Díky Václavu Havlovi, v zahraničí taky, díky Miloslavu Vlkovi, protože Miloslav Vlk byl po dvě období předsedou toho celoevropského komitétu, biskupských konferencí, tam se nesmírně vážili. Ještě když ho viděl papež František po konkláve, tam přišel Míla Vlk taky jako kardinál, ještě ho pozdravit, tak mu říkal, Mitch Oken, hned prostě věděl, kdo to je. Jo? To byl člověk, kterýho si fakt jako ve světě nesmírně vážili. Tak tohle. Ekonomicky na tom jistě moc nejsme špatně, ale to, co se nepovedlo, skoro milion lidí v exekuci. Jestli si to dovedete představit, to je přesně příšerný. Člověk, který je v exekuci, je úplně zničený. To je, jestliže za bolševiků tady bylo prostě 10 000 lidí, kteří byli furt hlídaný, sledovaný, pronásledovaný, tak tady je najednou milion lidí. Jo, to je pro to veřejné mínění a pro ten stav té společnosti, to je úplně zničující. Člověk, který je v exekuci, nemá šanci se z toho dostat. A do té exekuce se kolikrát nedostal tím, že by prostě měl tady 50 000 zaplatit a něco. Oni se kolikrát dostali, nezaplatil 300 korun za mobil. Oni si počkali 5 let, mu naskákali na to penále a pak ho stěli za 25 000. No a to 25 000, to je rázem už částka, kterou ten člověk nedá. Jo? Čili tohleto je příšerný vlastně, že tohleto připustili. Je to jasně vada toho politického systému, těch stran, který to měli dělat. No? Tak to, co se ještě podařilo, skončím, a to jsou skauti. Po tom bolestným procesu 90. let, tak dneska skauti jsou jednoznačně pozitivum české společnosti. Jednoznačně. Já rovnou na to navážu. Jak vypadala tvoje skautská činnost po roku 89? Kam se vyvíjela? No, ta se teda vyvíjela dramaticky. Ještě v září roku 89 jsem tak jako předpokládal, tak sláva, tak znova vstoupíme do majáku. My jako skauti vstoupíme do majáku. Jenomže tam se ukázalo, takhle, ale pak jsem říkal, no jo, ale my jsme velký a maják byl největší středisko, tak my ne vstoupíme do majáku, ale obnovíme středisko, který zakládal Bohumil Fafl, Očko, což byl významný spoluzakladatel katolického skautingu u nás, který od toho roku 82 byl naším pravidelným táborovým lékařem. A byl to takový guru až do 90. let náš. Jo? Tak jsme si řekli, no tak mu aspoň splatíme mu to, že nám takhle strašně pomohl a obnovíme středisko Blaník. Protože z toho Blaníka tehdy vlastně žádný tom nebyl. Bylo jenom pár, tak znova tehdy starých jako já, 60-tníků, 70-tníků. A ty byli šťastní teda, že obnovujeme středisko Blaník. Takže obnova střediska Blaník, to byl start. Obnova střediska Blaník. Ale paralelně s tím prostě se ozval znovu Lon. Ta chvíle je tady.
A já si přeju, aby ty jsi byl mým nástupcem. On byl posledním předsedou duchovní rady Junáka. Jak jsem řekl, v tom roce 68 měla vzniknout, on už byl připravený a oni ji zakázali. Takže od roku 48 tady nebyla a on říkal, tak teď já tě uvedu mezi ty lidi, kteří jsou zodpovědní, Antonína Suma, to byl starosta, náčelníky Václav Břicháček, Jarka Pešková, mě prostě uvedl do tehdejších špiček Junáka, řekl, tady ten Edy je člověk, který chci, aby byl předseda duchovní rady. No a oni všichni byli daleko starší a já jsem byl v těch svých 39 letech úplně tam jako jelimánek, tak oni řekli, tak jo. No a v tu chvíli jsem se ale dostal skutečně do centra dění úplně. Takže to, co potom byla hlavní má činnost, naštěstí ten Blaník prostě se ustavil nějak a měl taky jistou krizovou dobu, ale dneska je to prostě středisko, má 750 členů. Už jedna skupina chystá, že se udělá nový středisko, protože to je logický, ale je to furt jako hodně fungující grupa i jako středisko, oni mají skutečně skvělý střediskový akce, úžasný. Takže já jsem dostal za úkol, prosím tě, my tady máme několik skupin, které se hádají o to, co měli udělat v roce 70 a neudělali, kdo zradil a nezradil, kdo teda byl STBák a kdo nebyl a tak dále. Zkus tyhle ty skupiny nějak usmířit. Protože ty jsi nebyl nikde namočený. Já jsem nebyl ani u Pioníru, ani v KSČ, ani jsem nebyl teda v kriminálu, ani jsem neměl zápis na STB, nic prostě. Byl jsem navíc teda katolický křesťan, který celou dobu vedl děti, tak si mysleli ty lidi z toho ústředí, že já mám šanci ty skupiny nějak usmířit, ale ukázalo se, že to zejména vůči jedné skupině, kterou tehdy reprezentoval Vladimír Prince, který byl v exilu ve Spojených státech, ale přijel a prostě měl takový kufřík, vždycky otevřel kufřík na tom kulatým stole a vyndal z něj nějaký takovýhle papír a ty tam četl. Distancujeme se od světového skautingu. Podepsal jsi to, podepsal, nemáš tu co dělat. Pink. No jistě, no, protože to byly ty materiály z roku 69-70, kdy to vedení zoufale se snažilo tu organizaci nějak zachránit. Pokud jste viděli jste Skauti bez lilie dokument, kdo to z vás viděl? To je povinná vlastně věc se na to podívat, ale i pro mě, to jsem nevěděl, bylo podstatné, co tam říkal ten syn toho Rudolfa Pleidnera. Když on tam říká, ano, tátu postavili před to, že buď zajistí vstup skautů do té nový POSSM, nebo začnou zavírat. A to teda skutečně nevím, kdo z vás by řekl, no jo, to měli je nechat zavírat. To si myslím teda, že tak jako jednoduchý není. Mně se to řešilo snadno, já jsem měl přece jenom 12 nebo 24 očí kluků, který doufali, že je dál povedu. Taky to bylo smutný, ale nemusel jsem řešit zavírání vedoucích, že jo. Jo? Takže já jsem měl na starosti tyhle ty kulatý stoly. Něco se povedlo, ale něco ne. Prostě tyhle ty zéloti skautský, který věděli spolehlivě, kdo zradil a kdo znečistil studánku skautingu a prostě tak to bylo v pytli s nima. Ty potom si teda založili svaz skautů a skautek Čech, Moravy a Slezska, dneska svaz skautů a skautek Republiky Československé. S některýma už je to docela dobrý a některý furt mají nějaký problémy, ale v podstatě to nebyla první věc. Druhá, kterou jsem ale musel řešit, byla, že hned na začátku, pokud by vás zajímalo, máme na to speciální program na Trignisu za 2 měsíce, právě situace po roce 90, byly velký generační problémy. Veliký, protože tam se sešli najednou lidi, kteří byli naposledy skauty v roce 48, naposledy skauty v roce 70,
potom zažili to období 70 až 90 jako ve vedení, vedli nějaký děti, potom tam byli ty exiloví, potom tam byli ty, kteří se pokoušeli v ilegalitě něco dělat a každá ta skupina měla jinou představu. Jo? Takový ty z toho 68. Ježkovi, ty tady máš, kde to máš našitý ten odznak? Jako, no to nesmí být tady. No tak, takový začali, tak ty narazili, samozřejmě, když narazili na ty 16, 17 letý, tak jim řekli, tak tohle to teda nechcem. 10 000 těch, kteří začali v tom roce 90 skautovat, tak na tohle to narazili, tak odešli. Existuje velmi nám zpřátelená dneska Asociace turistických oddílů mládeže, tak to jsou ty, kteří vlastně původně chtěli být skauti, ale narazili na tyhle ty borce. Tak to byla druhá moje úloha, vlastně zachraňovat ty mladší, aby přece jenom ještě to úplně nezabalili, tak některý zabalili, některý nezabalili. No a pak byla třetí věc, kterou jsem si uvědomil hned, ale na začátku v tom listopadu, a taky jsem napsal článek Skautské slovo, který jsem tehdy poslal Jiřímu Navrátilovi, on byl šéfredaktorem Lidové demokracie, ten článek tam nevyšel, ale v tom článku jsem navrhoval, jak se čeští skauti poctivě a přitom realisticky vypořádají s prvním skautským principem. To je s principem odpovědnosti vůči Bohu. A tam jsem navrhoval, abychom v českých poměrech to řešili přes pravdu a lásku. Takže moje další hlavní vlastně práce v následujících letech byla přesvědčit skautské hnutí. Zpočátku jsem byl skoro sám, ale postupně se připojovali ty rozumný Václav Břicháček, Jarka Pešková, Špalek, Riky, Honza Písko, Jarmil Burghauser, který byl potom Jumbo, taky starostou, samozřejmě Antonín Sum. Tak postupně se podařilo přesvědčit jako ty klíčoví lidi, že to je vlastně jediné řešení, jak to udělat tak, aby to bylo perspektivní do budoucna a neodradilo to přitom vlastně naprosto většinu lidí, protože o tom, že je nějaký první princip skautingu, tady neměl skoro nikdo páru vůbec. Jo, ty skauti byli přesvědčeni, že jsou nejlepší skauti na světě, akorát mají tu smůlu, že jim bolševici nebo nacisti nedovolili skautovat. Ale nějaký první princip, ani náhodou. Jo, tak tohle to byla potom v následujících letech i jako předsedy duchovní rady, tehdy se jmenovalo dneska odbor duchovní výchovy. Mimo jiné, velmi významnou roli na začátku tam se hrálo to, že se za nás postavili představitelé církví. František Václav Lobkovic, který je dosud ústředním duchovním rádcem, tak ten se za to postavil až tak, že když ústředí VOSMu v Ženevě říkalo, no tak co blbnete, prosím, tak se dáte Bůh a oni to nebudou brát vážně. No, ne, Češi to berou vážně. A my jsme chtěli, aby jsme to brali vážně. Tak s Václavem Břicháčkem a Němčanským ze Slovenska jeli do Ženevy a přesvědčili je, že je to skutečně pro nás to správné řešení. Takže na sněmu v roce 92 v Lucerně, který byl nějak strašně průšvihovej, prostě bylo přijatý nový snění slibu. Tak já bych nyní dala ještě možná prostor trochu pro publikum, aby pokud někdo z vás má nějakou otázku, určitě to je hodně, co vás napadlo, tak máte teďka možnost, my vás teď tak obejdeme s mikrofonem, abyste se tady přímo zeptali Eddieho. Určitě se neváhejte přihlásit, máme ještě chvilku, tak na to určitě bude čas. Jsou úplně stuhlí nějak, tak. Jinak bych se možná zeptala já, už se nám to chýlí ke konci, ale co by si popřál skautům ve 21. století? Co je takový tvůj vzkaz? No zaprvé nebojte se, to mi přijde jako zásadní. A snažte se pochopit, k čemu ten skauting opravdu vzniknul. Skauting vzniknul jako pokus proměnit společnost. Ne zažít si úžasný tábory a co všechno možné, to je bezvadný, ale to je cesta. Skauting je pokus opravdu proměnit společnost tak, aby ve světě převládalo přátelství. Baden Powell měl
ideu, že pomocí skautingu zajistí, že se nebude válčit. Vidíte, jak ten svět vypadá teď. A že to není úplně iluze, to dosvědčuje zkušenost, kterou právě říká Špalek, který byl v Darbenu na světové konferenci, kde se také rozhodovalo na světové konferenci v Darbenu o přijetí palestinských skautů. A hádejte, kdo předkládal návrh na přijetí palestinských skautů do světového skautingu. Koho byste typli vy? Ano, byl to náčelník izraelských skautů. Takže i tam, kde vlastně po té politické úrovni a ta situace je furt strašně bolavá, tak mezi těma skautama to jde. Takže to je cesta do budoucna. Navíc skauti opravdu mají být ti, kteří jsou staviteli mostů. Nebojte se být staviteli mostů. I mezi křesťany a nekřesťany ve skautingu je prostě třeba vytvářet most. Kdo jiný to má dělat? Jo? Skauting je... Já jsem vždycky si říkal, jak to, že ten Jiří Reinsberg a ten Alexander Heidler a Fík, Forst, že jo, tyhle ty kněží, jak to, že oni jsou takový jako bezvadný. Všechno to byli skauti. Vlastně skoro všechny, Josef Zvěřina, kterýho jsem poznal v tom ústředním katechetickým týmu, Otto Mádr, hlava katolického disentu, všichni, kteří jako mezi kněžími něco znamenali v druhé polovině 20. století, všichni prošli Legio Angelica. Legio Angelica byl skautský oddíl z ministrantů založený geniálním metodem Klementem, benediktínem, ve 30. letech. Na rozdíl od všech ostatních katoliků, ale on nebyl členem těch katolických. On byl členem Svojsíkova svazového skautingu. A tady z té linie právě pocházeli všichni ty skvělí lidi, kteří pak byli duchovními v 50., 60., 70., 80., 90. letech. Takže nebojte se a noste v sobě skutečně přesvědčení, že ten skauting může proměnit společnost. Ne ovšem revolucí, jak si to myslel Marx s Engelsem, ani ne návratem k přírodě, jak si to myslel Rousseau, nebo částečně i američtí lidi, jako Toro, ale proměnou srdce člověka. Proměnou srdce člověka je možné změnit nakonec i celou společnost. A to máme před sebou furt. Takže to je jako můj takový odkaz pro 21. století. A nebojte se, bejt pravdoláskař, to je úžasný. My jsme rytíři pravdy a lásky. Ještě kdo jiný než skauti. Teď my si slibujeme sloužit věrně v každé době. Neexistuje lepší životní program, než být služebníkem pravdy a lásky. No tak, to je můj jako pro 21. století, mi přijde, že to je opravdu úplně skvělý program životní. Tak další dotaz. No. Zajímavá byla ta lucerna, jak se zmínil svůj ty lucerny 92. Já jsem tam byl, mohl bys to trošku rozvíct. Vím, že se to tam teda šíleně říkalo. No právě. Nakonec, teď jak je ten nový dokument, který se promítal v městské knihovně toho druhého, tak tam jsou z toho záběry vidět. Dokonce ten, který tam nejvíc křičí, tak to je můj nástupce v tom Blaníku, Kytka, zvláště mladý sto, protože tam došlo, já jsem měl tam hlavní zájem, aby se přijal nový slib. To byla moje naprosto priorita, všechno ostatní jsem byl ochoten tomu obětovat. Ale to náčelnictvo chlapeckého kmene, tam už připravilo revizi, základní revizi stanov. Tehdy, to si nedovedete představit, byly čtyři vrcholní orgány junáka. Náčelnictvo chlapeckého, dívčího a kmene dospělých. Tři náčelnictva a ústřední rada.
A nebylo žádný pravidlo, kdo má vlastně jako poslední slovo. Takže teprv, když se shodly všechny tyhle ty čtyři, ta čtyřhlavá sáň, tak se mohlo něco přijmout. No to je příšerný, když to představíte. Takže to náčelnictvo chlapeckého kmene, tehdy ho řídil Václav Břicháček, připravilo, už tehdy to byl Špalek, který později dělal stanovy a všechny ty záležitosti kolem, které jsou dobrý a to tak dělal Špalek, tak připravilo ten návrh, který ve skutečnosti byl hodně podobný tomu, jak je to teď. To znamená, je jednovolený náčelnictvo a to má k dispozici jeden výkonný orgán. Tak, jak je vlastně to vyzkoušený v demokracii. Parlament a vláda. Pro řešení operativy a těch věcí je potřeba orgán, který je dělný, který ale není volený, který určí ministerského předsedu, v tomto případě starostu, a starosta si postaví svůj tým. Předem třeba řekne, koho chce do toho týmu, aby bylo vidět ty, kteří ho jmenují, že tam nemá nějakého pošuka, ale v zásadě prostě to musí být takhle. No a volený parlament, tedy náčelnictvo, rozhoduje strategické věci, legislativu, řády přijímá a určuje dlouhodobou strategii. Rozumný. Tak tohle to, s kým tam přišli náčelnictvo chlapeckého kmene. Jenomže ta skupina, která tehdy byla kolem Mirka Břicha, organizačního zpravodaje a dívčí kmen, prostě v tom viděl jako útok na ty jednotlivý kmeny a útok na sebe a prostě, i když to vlastně to náčelnictvo předložilo regulérním způsobem, tak oni rozhodli, že se tam nebude projednávat. No a ty lidi z toho náčelnictva chlapeckého kmene naopak se snažili ze všech sil, aby se tam projednávalo. No neprojednávalo se to, ale nakonec se to domluvilo tak, že teda se utvoří nová skupina, která postanoví, která to připraví pro mimořádný sjezd s něm, který bude v roce 74, aby v řádném sněmu roku 95 už se mohlo teda jednat podle toho nově přijatých stanov. Čili skončilo to vlastně určitým kompromisem, který vedl k tomu, že opravdu to čtyřhlavé vedení skončilo už brněnským sněmem v roce 95, k zásadnímu posunu tam došlo, ale prostě tam na tom sněmu v té Lucerně, krom toho teda, že tam bylo zakouřený foaje, což mi přišlo strašný mezi skauty, ale dneska hulí kde kdo teda, tak tam byl největší ten boj vlastně o to, jestli se podaří těm skautům, klukům, tomu náčelnictvu prosadit to, aby se tam projednávali ty jejich stanovy docela dobře, anebo ty skupiny všech ostatních, kteří to tam nechtěli projednávat. No bylo to trapný, v důsledku toho spousta mladých lidí odešla i z toho náčelnictva nakonec, protože si řekli tak s tady těma staříkama, který vůbec nechápu, co. Nakonec jistým vítězstvím těch mladých bylo, že byl za starostu zvolený Jirka Navrátil, kterýmu ale tehdy už taky bylo asi 65 let. Jo. On načež 4 dny po tom, co byl zvolený Jirka Navrátil starostou, tak vyšlo v Rudý krávě nebo v čem seznam spolupracovníků STB v médiích a byl tam ten Jirka Navrátil. Neoprávněně, jak jo, jsme zjistili, ale prostě, čili ta situace ještě eskaloval dál, byl mimořádný sněm na podzim, vlastně čtvrtý sněm potom byl teda na podzim a tak, takhle to se posouvalo. Ale z mýho hlediska Bobo, Roman Šantora, teď v tom, myslím si, že ve skautingu nebo ve skautském světě předposledním, má článek s nadpisem Měli jsme strach o skauting. A že tam přesně popisuje vlastně ten důvod, taky proto vám říkám, nebojte se. Prostě většina těch starších měla strach, že ty mladí jim ten skauting úplně zkazí. A dělali všechno pro to, aby je nepustili ke kormidlu. Jo, čili to byl tenhle ten průšvih. Paralelně velký problém bylo vzdělávání, který teprve v tom roce 98 se nám povedlo změnit řád pro vzdělávání vůdců a vůdkyň, který víceméně platí do dneška, ale do toho roku 98 prostě bylo strašně obtížné udělat
vzdělávací akci, mimo to, že to vedli ty starý ostřílený borci, kteří měli jako zásadní představu, jak to musí vypadat. No. Tak prostor pro další otázku. No, mladíci nějaký taky. Neříkejte, že víte všechno. Nevygooglí si to. Ne, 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 já nejsem napojený na Google ještě, fakt. No? Mě by zajímalo, jak se rozhodovalo, kdo se dostane na ten první sněm, jestli už tam bylo jako nějaký volení delegátů, nebo... Kdo se dostane na první sněm, myslí v tom roce 90 teda. Já myslím, že tam už bylo volení delegátů normálně, a že s tímhle zas takový jako problém nebyl. Vlastně na ty sněmy, z mýho hlediska, já jsem byl na všech sněmech s výjimkou toho posledního, tam už jsem nebyl teda. Ale že na těch sněmech většinou, to bylo tak, že ta drtivá většina lidí byla rozumná. Ale častokrát to byla nějaká taková menšinová skupina, prostě, která prosazovala za všechno, jako kdyby šlo o konec světa, nějakou svou představu, někdy třeba i správnou. A kolem toho pak tam byly problémy. Jo? Ale volba, nevím, jak je to u vás, skoro vždycky, počínaje sněmem v roce 98, už 98, jako vždycky byl problém pro ty ústřední orgány sehnat lidi, kteří byli vůbec ochotní tam jít. Jako myslet si, že ty lidi, kteří tam dneska jsou, kteří tam byli před tím a to, že se tam nadspali, to je naprostá blbost. Většinou to znamená rok toho člověka přemlouvat, aby tam přece jenom šel. Jako fakt, to prostě, to jsem nikdy neviděl, takže že by se někdo, rok 92, bohužel ten nejen v tom politickém slova smyslu, ale i v roce, tam ten sněm, tam to bylo blbý. Tam ještě prostě se řada těch lidí tlačila do té ústřední rady a to nechtělo. Tam, kdyby to tam se změnilo, tak jsme 8-10 let získali navíc. Aby jsme to, co jsme vlastně byli schopni udělat až po roce 2001, po vsetínským sněmu, jo, tam skončili boje a konečně se začal řešit opravdu scouting a postavení ve společnosti a nový výchovný program, tak to jsme mohli začít třeba v roce 95. Kdyby to v tom roce 92, ale to byl jediný sněm, kde opravdu teda bylo daleko víc kandidátů, než kolik bylo funkcí. No. Tak další. No. Můžete určitě se zeptat, co vás zajímá, je to asi jedna z posledních možností v tuto chvíli. Já se třeba zeptám, jestli by si mohl zkusit, co všichni děláš teďka, Edy. Boju o život. Tak. Poté, co byla vybojována ta základní věc nového slibu, ale tak to znamenalo, tím to nebylo vůbec vyřešený. Protože ve většině toho hnutí, jako k tomu byla víceméně odpor, ještě koncem 90. let byla asi třetina oddílu, který slibovala starý slib. Jo, čili byla tady potřeba trpělivě, ale důsledně uvést ten nový slib do života. A nejen nový slib, ale vlastně celý nový pojetí duchovního života. Čili já jsem vlastně kontinuálně byl vždycky po většinu doby předsedou odboru duchovní výchovy, předtím duchovní rady. Jednu dobu jsem nebyl předsedou, když jsem byl ředitelem kanceláře České rady dětí a mládeže. Takže tohle to je jeden dlouhodobý velký úkol, jak pomáhat v junáku, aby duchovní život nebyl strašák a špatný slovo, ale aby všichni byli šťastní, že tu příležitost mají. Protože kdybyste si uvědomili, v jaký situaci žije většina dětí u nás. Já jsem pracoval mimo jiné taky v Národním institutu dětí a mládeže od roku 2008. Tam jsme dělali velikánský výzkum mezi dětma.
největší, který se do té doby dělal. A mimo jiné jsme se taky zabývali jejich hodnotovýma orientacema, co pokládají za důležitý a proč to, co si myslí o náboženství. A kdybyste viděli vlastně tu bídu a prázdnotu, jako v jaký situaci drtivá většina dětí tady žije, to jsou miliony dětí, vlastně, který v životě, Ježíš to, Ježíšek možná, ale o to nejde, ale to, že ten život má smysl třeba. Já jsem zabrousil jednou třeba na takovej blok 15-letý holky, která tam řešili zemřelý jim spolužák. Jo, představte si 15-letý holky, zemřelý jim spolužák, a co oni tam řeší? No, že ten život je totálně na hovno. Jak jinak může odpovědět ten 15-letý člověk, který nemá žádný výhled vlastně? Který slyší furt, no tak člověk, to je vlastně taková elektrochemická jako záležitost, to je nějaká kus hmoty. Jo? Člověk nemusí být katolík, ani nemusí být křesťan, ale nemá-li přece jenom výhled, že má nějaký přesah, že ten jeho život má nějaký smysl, no to je zoufalý. Ano, když prostě furt jenom čučí do mobilu, tak ho to nenapadne, ale ve chvíli, jakmile se něco stane, a tam se jim stalo najednou jim prostě zemřel kamarád. A teď tam opravdu jedna vedle druhý říká, ano, to je strašný, to je prostě na prdel, tenhle ten život. Jo, to je k ničemu. Ano, je to strašný, to je jediná odpověď, kterou vlastně byli schopni dát, je, že to je na hovno. Jo? Tak my jako skauti máme možnost všechny tyhle ty děti do budoucna prostě nasměrovat k naději. Není to na hovno. Ne, naopak, my jsme tady jako služebníci pravdy a lásky a ta nás očekává nakonec. To je naše budoucnost. Naše budoucnost není prostě, jako že to je na hovno. Jo, čili to si myslím, že je pro skauting opravdu ohromná věc, že v našich poměrech tohle bez toho, že by to bylo svázané s nějakýma církevníma podmínkama a tady ten blbej farář a tohle to, ne. To není důležité, ale důležité je, k čemu ten tvůj život směřuje a kde bereš naději. A v tom ten skauting je úžasný. Takže to je prostě oblast duchovního života. Taky v té oblasti jsem něco tam napsal a tohle, ale spíš jde o to, aby i ostatní lidi postupně, abyste i vy absolventi takovýhle seminářů si řekli, že to je úžasný, já tady jsem jako vlastně služebník ohromného poslání. Proto taky děláme kurzy. Kurz Obzor, Protos, Lesní škola, Trignis, jo, řada dalších akcí je, který se snažíme, na všech elixírech máme programy, na obroku, jo, kde můžeme, já jsem 20 let byl jako instruktor lesní školy Gemini, protože tehdy mi to přišlo jako rozhodující projekt, který, a vidím, bylo to tak, rozhodující projekt, který nasměruje to vzdělávání tak, že má úroveň dneska, zdaleka nejen Gemini, je spousta jiných kvalitních vzdělávacích akcí, ale v tom roce 99 to byla jediná Gemini, která byla vlastně prototyp podle toho nového systému vzdělávání. Prostě, jo, čili to je další oblast, v který se v podstatě angažuju dneska společně se Skautským institutem, kde budete taky některý, tak jsem jeden z lektorů a vlastně dneska trochu i tahounu projektu hledání prvního principu. Kdo z vás ví o tom, že je nějaký projekt hledání prvního principu? No vidíte, tak to je trošku lepší, ale je to stejně slabý, to byste měli vědět všichni. Projekt hledání prvního, to jsem nevymyslel já, a projekt hledání prvního principu vymyslela Evička, současná náčelní, společně se Stopařem. Stopař je předseda Ori Šumperk. No, protože zejména ten Stopař říkal, no, já už jsem toho tolik přečetl a tolik jsem slyšel o tom, jak ten první princip, ale ani to furt není jasný. Není to jasný, co je to pro mě a není jasný, co mám s těma dětma udělat. Jo, pro lidi, kteří prostě nemají to křesťanský zázemí, je to problém. Postupně jsme zjistili, že to je problém i pro ty s tím křesťanským zázemím. Jako. Ale
Každopádně projekt Hledání prvního principu nabízí jednoduchý seminář ve dvou polohách. Nejdřív já a první princip a druhý první princip u nás v oddíle. A tam zhruba na dvou hodinách, v tom prvním provedení je to 2,5 hodiny, prostě většina toho je debata v malých skupinkách, kde ty lidi si o tom povídají. Co to pro mě znamená, jak já tomu rozumím? Já jsem těch seminářů, musí tam být někdo, kdo tomu teda dá nějaký řád, kdo tam vytvoří to bezpečné prostředí, aby se tam nehádali, aby se nikdo nikomu nesmál. A po každý, já jsem za celou dobu, jsem vedl asi 30 těch seminářů, tak jsem zašel 2 semináře tady v Praze, kdy byl jeden kluk, který se tak jako trochu pošleboval těm ostatním, tak to jsme museli určitým způsobem sklidnit, ale jinak ty lidi, kteří se toho účastní, tak všichni říkají, no konečně za celý život jsem nezažil, abych si s někým o tom promluvil, co to pro něj znamená. A teď zvlášť, když tam vždycky, pokud je možnost, tak tam dáme do té skupiny, aby tam byli jak křesťani, tak nekřesťani. A oni poprvé za život si povídají o tom, co to pro mě znamená vlastně ta láska. Co to pro mě znamená sloužit pravdě. Proč je pro mě důležitý tohleto. Jo? Čili to si myslím, že je opravdu nástroj vlastně velmi silný a může si ho udělat samo středisko. Dneska už, jak má Skautský institut další jako pobočky nebo samostatní buňky v Plzni, už jsme v Brně, v Olomouci, v Kolíně, čili tam je to možný si udělat, nebo je možný si nás objednat. Na stránkách Skautského institutu je možný si objednat ten seminář a my tam přijedeme rádi. Uděláme pro 6 lidí je potřeba, tak aby tam byly aspoň 2 skupiny po 3, který se o tom baví. Jo? A uděláme to. No a ten druhý potom na to navazující seminář je, jak u nás v oddíle my rozvíjíme duchovní život, nebo jak u nás v oddíle my tu službu pravdě a lásce podporujeme. Strašně zajímavé věci. A v průběhu té debaty, a právě aby se jenom o tom nebavili, tak oni kreslí nebo píšou vlastně výstup na flip. No a to je pak strašně hrozně zajímavý, to oni potom vylepí, že jo, dají k ostatním jako takovou galerii, ty ostatní se to prohlídnou a oni to pak komentujou a ještě ty ostatní se k tomu můžou teda doptat, co je zajímalo. Pro mě je to strašně zajímavý. Já po každý, teď znova nedávno jsem to měl ve skriptě tady pro tu roverskou skupinu pražskou a pokaždý je tam něco hrozně zajímavého, s čím vlastně ty lidi přijdou. No, tak to je, a druhá paralelní věta jsou debaty ve Skautském institutu, každý poslední úterý v měsíci je debata nějaká, anebo je tam host. Teď tohleto poslední úterý tam bude debata na téma, co jsou to ty evropské hodnoty. Měli jsme předtím debatu klimatická krize nebo zbytečné strašení. Předtím bylo, odkud my jako vychovatelé bereme důvěru v to, co je dobrý. Jo, prostě témata, které se týkají skutečně prvního principu. V únoru tam budu mít Angeliku Pintířovou například. Takže tohle to je zhruba tak jako ten hlavní okruh toho, co dělám. Ale samozřejmě drtivou většinu toho bych nemohl dělat bez spolupracovníků. Že jo? Dělat lesní škola, dělat semináře, tak na to musí být schopný tým. Ahoj, jedna z absolventek lesní školy Protos. Ale má doma 4 děti a už musí. Samozřejmě, jo. Jo, to si myslím, že je strašně důležitý. Já sám bych jako lesní školu Protos bych nikdy nevymyslel a vůbec už bych ve svém věku a při svých neschopnostech si neřekl, že budu dělat lesní školu, to ne. No ale když je schopný tým lidí, kteří jsou ochotní do toho dát prostě tu energii a nápady a zdraví a všechno možné, no tak tam ještě taky můžu být užitečný. No. Tak aby jsme se tady už nezačali rozpadat. Kdyby ještě někdo měl otázku poslední, která si říká, tak pokud ji nepoložím teď, tak už ji nikdy nedostanu zodpovězenou.
No, tak už asi nic. Tak když tak ještě bude potom možnost, určitě krátce po skončení. Tak my bychom chtěli moc Editě poděkovat za tvá inspirativní slova a za zajímavou debatu, kterou si tady s námi prožil. A máme tady pro tebe dva takové upomínkové předměty na památku. První z nich je tady svíce z dílny sester Clarisse Kapucínek ze Šternberku. Takže to je pro tebe. Aha, a ještě svícínek z růžového dřeva.